přátelé, vítejte u další hry a dneska to bude z miniher tady s Vajtou. Čau. Tady dole je, v tom zeleném. Možná jste se na začátku dívali, co jste řečeno obrazovku, ale já jsem tak blízko té zdi, že jsem použil Optifine a potom jsem to tak dobře nasměroval, že prostě jsem negrál a je to divný. A neptejte se. Co stavíme? Klokan? What the fuck, teď to si dám poušť. What the fuck? Takový a v chatu. Vojta 132 se odpojil. Cože? Nevíš co, jak... Ale bylo by to dobrý. Tak jo, mám podlahu. Dobrý by to nebylo, já ještě. Mám podlahu, to je dobře. To je good. This is good. Jenom Když máš podlahu, tak už je, když máš podlahu, tak už je to dobrý. Jo. Aha, sakra. Takže, jak jdeme stavit klokana, takže bude oranžový. Nevím, jestli je to dobrý materiál. On je klokan oranžový. Nepočkej, on je hnědej. A Jo, dělám ten hnědýho. materiál je oranžovo hnědej, takže je dobrý. Do prdele. Už mám nohy. Raky. Ranka. Třeba to nestíhám. Já taky ne. Jo, no. Vypadá to divně. What the fuck? Já se podívám, kolik mám místa, jestli to je dobrý, 8,7 giga. Nahrálo se to video a Asi stále nemám moc místa, takže stihneme asi jenom akorát jednu hru. Mám 5 giga. Mám jenom giga. Ten moc asi je fakt divnej, úplně rovnej. Jak udělám tu... Hoj. Jak udělám tu kapsu? Jo, on má tu kapsu. Jo, on má tu kapsu. Udělám takhle tu kapsu? Děláš kapsu. Počkám, ale do výšky. Do výšky musím postavit, ne do šířky. Já stavím něco jako dinosauru, jsem chtěl stavit. To je hrozný. A udělám tu kapsu takhle. Ježiši, co to je? Co to je za monstrum? Zjedem to na tebe. Radši nebuď. Jo. To vypovídá za všechno tohleto. To je vypadalo s mytologem. To byl hrozný sen. Ale nevím, jestli to byl sen, ale určitě ano. Ta kapsa... No, vypadá to trochu jako kapsa. Právě... Teďka dám schválně anketu, jestli uhadnete teďka, na co jsem byl v 8 hodin. Kde jsem byl v 8 hodin. V kině. Jo. Jak jsi to uhad? Protože jsi mluvil o nějakém filmu. Ale na čem jsem byl v 8? Ale to nebyl film. Jak mám vědět, kde jsi byl? To Přesně. právě je anketa, jestli to někdo třeba uhadne. Jako jestli si někdo tipne, tak dobře. Ty bado, co ty vole, vůbec nestavím. Ranka. Cože mi na to asi čtvrtě a strašně se mi to laguje. Už mi to jede nějak dobře. Musel jsem to trochu vystřihnout. Jo, tak to máš dobrý. Mě tady provokovala sestra, proto jsem nebyl slyšet. Minuta? Cože? Počkej, teď on ještě nemá ani uši. Já nemám ani hlavu. Já to nechám takhle, já to kašlu. Ne, já nemám hlavu. Hned. Jasně, už mám jít dolů, oh my god, jak to dohraju, ne? Tyjo, to nestíhám, půl minuty, lol, co to je za hlavu? Ne,
Ne, ne. Jo, stihl jsem to jen tak. No, tohle není klokan. Já klokana vůbec neumím. Tohle ber s rezervou, jo. Tohle není klokan. Já si země prdel, tak to prohraju na 100%. Já taky, kámo. Ty kámo, Tohle já jsem to cítil. Já jsem kakas. Jo! OK. Pup. OK, no. Pup Jak, one. Jo, už je chápu. Jo, tak to jsem chtěla, OK. co to je? Jo, to je zepředu. Cože? Matěji. Já vím, že to je hnusný. OK. 12. OK, za to, že jsi kamarád. A to nás tady ani 12 není. Cože? Fetty pillow. What the fuck? Super poop. Přesně tak. Já myslím, že to je ta cobblestone vala, ono to je hlava jako cobblestone. Proč je teď zelený penis, má? Nevím, ale vypadá to hrozně super pup. Vypadá to hrozně super poop. Jo, No dobře, tak já myslím jako, to- že to je moje. Tak to ti dám 8. Se mi to líbí. To je hrozný. Se mi to líbí, počkej tu Kámo, to vypadá hrozně. Jo, dám ti 8, že jsi to ty a že je to docela pěkně, jestli to... Jo, tak tady je Super dobrý pup. dick. Super poop, má. Špic, má. Ona Super cenzuret, pup. cenzuret. Já si to musím vyfotit, kámo. To je nejlepší klokan ever. To tam na Facebooku. Oh! Já jsem pátý. Ty máš 12 Nice. bodů. Kolik mám já? Nice. Já jsem pátý. Super. Já jsem Kam dáme ještě jednu hru? Ne, já už musím jít. Takže, a akorát to stačí, jestli tak. Dobře, tak jo. Takže, Příště, když tak. zítra. Jo. Takže, dámy a pánové, doufám, zase se mi to laguje. No, takže doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr, že se mi to laguje, protože mi vychází místo, takže já tím čau. Čus.